No tak chtěl bych poděkovat hráčům, jak k tomu přistoupil vlastně celý ten týden poloviční, který byl ještě trošku organizačně pro nás složitý, jak doplnit ten tým, aby jsme ten zápas vůbec mohli sehrát, tak bych chtěl hráčům poděkovat, protože přístup k tréninku a i k tomu zápasu byl výborný. Řekl bych, že měl skvělé tempo ten zápas. Soupeř vystřídal dvě jedenáctky, takže prostě museli jsme udržet tempo až do konce. Myslím si, že remíza je zasloužená, možná jsme byli trošku lepší v některých pasážích. Neproměnili jsme penaltu, což je škoda, ale na druhou stranu si myslím, že mladí získali skvělou zkušenost a že jsme se ale velmi dobrý utkání na začátek přípravy. Tak musím říct, že srdnatě se byl Krištof Judas vepředu první poločas do nějaký 30. 35. minuty, velmi dobrý výkon. Musím říct, že to bylo dobře. Druhý poločas Martin Škoda ho zastoupil a taky prokázal svou kvalitu, takže oba dva. Patrik Siegel dobře, vlastně všichni ty hráči, kteří přišli, tak vlastně nikdo nesklamal. Všichni odevzdali velmi dobrý výkon a myslím si, že je na čem stavět. A jak jsem říkal na začátku, chtěl bych hráčům akorát poděkovat, protože ten výkon byl velmi dobrý.